jdeme na poslední bitvu dneska. Tohle to si dáme pryč, že Luxolén, Ondra, to je za náma. A koho bychom si tady mohli dát? Že bych tady zkusil sebe proti Mendermanovi. Dobrá. Jestli to bok má. Já se jenom kouknu. Počkej to. Taky měl podívat. Proti Mendermanovi jsem to snad neukazoval. Jo, tebe mám, hele. Nevím, jak se to koukám, jak se to jmenuje, jo, Patalkon Menderman. Jo, tak to nemám. Patalkon Menderman, tebe nemám s Mendermanem. Jsem docela hele zvědovej Patragona, jak se popereš s tím Otomo. No. Uvidíme. Tak v té bitvě hrají za Otomo? Já hraju za Otomo a Menderman hraje za Odu. No tak to se těším. Mně další vlastně zápas čeká za Otomo, jestli to... Ne, omlouvám se, ne za Otomo. Otomo jsou ty střelci, ne? Jo, jo. Otomo mají pušky, no. Tak já to pouštím, první bitva. Rýžové pole, doufám, že jste zaskočeni. Mm-hmm. Ale tak zase he, u toho, když seš Otomo, tak to chápu. Rovinka, samá rovinka. Záleží, ale... jestli toho využiju nebo ne. Tak, klidně si to můžete zhostit vy. Co na to říkáte na složení armády, případně co si vzal Menderman proti mně. Takže klidně bok, ať si vezme mě. Mám si vzít tebe. Jo. Mám si mě. Ok, super. Tak já se jdu podívat. Tebe vidím naštěstí celý hod. Takže první věc, vidím tady Portugal Sterkos. Střelce. Ty jsou velmi dobrý, mají velmi dobrý brnění, pokud tě neznáte. Tak... 3x Nodače. 3x Naginati Samurai, 1x Katana Samurai. A pak má... 3x Yali Cavalry a 1x Katana Cavalry. No, to by velmi zajímavý. A hlavně mě zajímá, jak se ti podaří využít ty portugalský Terkos. Jsou velmi dobří, ale... Jak tam píše Mikey, mám vás nechat komentovat tento zápas. Když tady jsem já, tak abyste to komentovali vy. Takže... Kenčine, druhá strana. Ale tak ta strana zatím, co vidíme, jsou tu bojový myši s Naginatami, Ashigaru, s Yari za Odu, samurajové s Yari, pak tu máme samuraje s Luki, samuraje s Nodači a generála. Zbytek je schován v lese. Tak, pouštíme a mluvíte jenom vy. Dobra. Jako jsem teda zvědavej, co se nám objeví tady dále za Odu. Shigaru Yari, samuraje s Yari, Shigaru Yari. Myslíš, že to je všechno? To vypadá... Nevím, já bych řekl, že ne, že tam asi bude ještě kavoška. Dvakrát Luki. Jenom jedny Nodače. Jo, jedny muškety, tak asi to bude všechno, ale pokud tam teda nemá třeba Light Cavalry. Tady musím říct, že tady bude tady pro Patragona bude velmi obtížný pro ty Portugalce je použít proti těm bou samuraj, nebo respektive těm učišníkům, samurajové sluky. To ano. Ale zase mají tu zbroj, že jo, takže tam vlastně ztráty nebudou tak horký. A hlavně jako má je už na místě, zatímco ty samurajové sluky jsou, hele, už vyjíždí kavalérie. Jo, velká garda a lehká kavalérie. To je slušný. To je slušný. By tě Patragone mohlo zabolet, když ty máš taky dost slušnou kavalérii. No, tady mají se, je to hezky postavený. Což se mi líbí, jak má třeba Patragon postavenou tu kavalérii na levé straně. A vlastně to odčerpává ty neuvěřitelné množství jednotek. Mendermana. To tak. Co mi třeba u Patragona líbí, že se pomaličku přisouvá, hledá ten range, že jo, těch střelců a
vyčkává. To je pravda, to je pravda. Určitě jako jediný, co bych možná, nad čím bych jako tady přemýšlel, i když jako ty matchlocky pěkný. Pěkný. Na čem bych jako jediný co přemýšlel, protože on má matchlocky v lese, možná neskusit vlastně zaútočit od toho jakoby druhýho dodgea, tam se víc vychýlit. Jo. Je to tak, ale nevím, tady bych se třeba zeptal Patragona, jakoby co tady zamýšlel, to chtěl vystřelit a jak to tady teď dělá, hnedka na něj naběhnout, nebo si akorát viděl ty ztráty, tak si řekl, že jdeš hnedka do něj. No, viděl jsem, jak po mně začal kropit, tak jsem je chtěl dát třeba bokem, že bych tím, že tam pošlu tu pěchotu, takže bych si pomohl puškama jakoby z boku, ale sami uvidíte. Jo. Na jednu stranu, ale tady jakoby je pěkný manévr, tady musím jako pochválit, prostě tady vletíte tělí do té kavalérie, která je tady schovaná v lese. Jenom otázka, jestli si tě podaří vyštípat dřív, než tam přijdu ty oda. Jo. Tady taky moc brzký použití Banzai, který zmiňoval jakoby Kenshin v minulý bitvě. Nebo ty jsi o tom mluvil, Patragone, sám vlastně i. No, třeba ale tady dává pěkně ty muškety, jestli vystřelí třeba do toho chumlu s tou kavalérií, tak to by mohlo taky docela mít efekt. To teda, ale jako docela koukám na ty ztráty, to. Ta kavalérie, ta tam vlastně jako kompletně rozbitá. Nekoukal jsem se úplně, co se tam stalo, ale tam asi... Tam ty jary, že jo? Ty, co mě napadá, ty jsi tam ty kavalérie postpatrali, věděl jsi o ty kavalérie v lese? A věděl. V lese? No a podařilo když... se ti na ní zautočit? No mě tam hlavně přišly ty kopí, že jo, takže už jsem nedokázal s nima prchnout pryč. A myslel jsem si, že to tam stihnu vyštípat, no. Jo ne, ale jestli se ti podařilo potom na tu kavalérii jakoby s tou svojí jakoby reálně zautočit, víš, tak jestli na to kliknout. Tak mi tam přišlo, že ta tvoje kavalérie tam umřela. Ale je pravda, že tam byly ty asi kopí, kecal. No. Ještě tak Patragonáš, vím ty tvé muškety. Tak tuhle cestičku pozor, ona je vždycky v takovém dělíku. A jak myslíš v tom dělíku? No, ta cesta, to je vždycky jakoby v takovém žlábku. A ty jsi tam měl ty muškety, a oni proto nechtěli střílet, takže šli furt dopředu. Jo, takhle. Každopádně, mně se třeba líbí ten stand and fight. Máš tam, jsi v bezpečí. Nehrozí ti tam žádný útok, podporuješ to morálně. Ta bitva byla poměrně jako těsná, relativně co se týče počtu a ten generál ve stand-up fight to krásně podle mě podpořil. Jo, to tam dosměl k tomu vítězství, vliv. Organizovaný chaos. Tak. Čine, kdo jsi to shrnul? Co si o tom myslíš? Co bys jakoby vytknul, nebo co bys třeba udělal ty líp? Ale já myslím, že jsem tady Menderman nemusel vůbec bát. Mohl tam v klidu udělat z těch jary tu zeď z kopí. Aby ho tam určitě Patragona dozdržela. I když měl nodače, i když měl naginaty. Tak tím by ho zdržel. A možná bych fakt nebral ty samuraje z jary. Jako když už tak fakt na nějaký těžký jakoby support té kavalérie, ale jinak spíš brát meče nebo naginaty. Souhlasím. Určitě. Jinak ta velká garda, ta byla výborný nápad, sám si viděl, co to tam provedlo a stačila k tomu na podporu ukrát lehká kavalérie a vytřepal si skoro 4 kavalérie. Musím říct, že sám se budu muset ten replay ještě jednou potom pustit kvůli té kavalérii, protože jsem to tam ten moment minul. Jinak jako nodači Patragonovi 188, 180 kg, 121 kg, jo, tam ta pěchota, ta tam jako v zásadě zářela. I ta kavalerie s katanami, teda 150. A jo. A tam jsem jí dobře, já jsem jí poslal vlastně ještě dozad. No, jo. To bylo ono. A pak jak začali utíkat, tak to skákalo nahoru. Jo.
No, takže první bitva 1-0. Ale zajímavá určitě. Ta jízda by zajímala a i mě, prečo keď útočil Patragon, dostal na zadek. Jako já to tomu, já tam přidávám jakoby ten vliv tomu, že to bylo v lese. Relativně, v lese, velká garda a přišly jary. Ano, a přišly jary. Ale podle mě tu jízdu jsem musel vidět, ne? Já jsem je viděl, jak jeli vzadu. Jo, jo, tak jako tam bylo vidět, že si tam, já jsem se jenom ptal, jestli třeba tam, třeba u té jedné jízdy, jestli se ti podařilo kliknout, aby si provedl ten charge, jo, ale vypadalo to všechno, já jsem se na to koukal v tu chvíli, tam to vypadalo, že jsi opravdu to tam na ně poslal, že tam zautočili, že tam provedli ten útok, ale přesně jak bylo zmíněno, bylo tam velká garda, bylo to v lese a byly tam jary, no, takže... No minimálně dvě jednotky si musel vidět. No, teď dvě jednotky tam byly, že jo? Jdeme na tu druhou. Jasný. Nevím, co jsem tam udělal. Ještě možná pravda, že bych se na to potom ještě mohl podívat jednou, co jsem tam vyvedl s tou jízdou. Jo, jestli tam jakoby zkontrolovat, jestli tam třeba proběhl ten charge, víš? Ty jsi to, bylo vidět, že jsi to tam na ně poslal. To bylo vidět, jo, to bylo vidět jasný úmysl, že se tam na ně ty jednotky hlavně hnedka zcvakly, tou kavalérií. Ale pak třeba mně se stává, že třeba někdy se ukliknu a neprovedu ten čárečkou kavalérii, jestli mi rozumíš. No, jasně. Kenčin, nemudruj. Tak, a můžete zase pokračovat. Asi si, vem zase slovo boku. Jo, jo, jo. Takže... A Dragon má dvakrát bow samuraje, lužičnický samuraje ve předu, dvě jednotky. Pak má čtyři nodače, teda tři nodače. Dvakrát naginaty samuraje, jednou katany. A, jo, a potom tady vidím velkou gardu, dvakrát jary a... Jari a Shigaru, který je podporujou, to je jako silný kavalérní kontingent. Tyč ne? Ale tak já bych to kluci pustil a představím armádu za pochodu, ať se nám to pěkně odhalí. Dobrá. Přepouštím a zatím tu vidíme generála, což ho má docela zajímavě vystavenýho takhle dole. Dvakrát bojové měchy s naginatami a samuré s nodači. Zbytek evidentně kráčí pomalu lesem, takže jsou skryti. A hele, už se odhalujou. Vidíme Oda Ashigaru s mušketami. Pak dále Ashigaru s jary, Ashigaru s jary. Dvakrát luky samurajské. Takže zatím to vypadá na podobnou sestavu jako minule. Možná tam měl o jedny ty luky míň, ne? Nebo měl dvě? Já si myslím, že měl dvoje. Jo? Jo, jo, myslím si, že měl dvoje. Jedino dači. Samuré série, jo, takže to má bohužel pro něj asi stejný. Ano. Tady tohleto je... Oba dva se vydávají, se střetnou, dá se říct, v lese. Což paradoxně vlastně bude, nebo bude největší výhodu mít Patragon, jež utratil za ty střelce nyní. No, hlavně má Patragon víc těch nodačů, ne? Aby to mohlo mít vliv na ty kopí. Mě teda spíš zajímá, co Patragone tady vymyslíš s tou kavalérií. Jestli ji pošleš ještě víc jakoby obloukem, aby ses mu dostal dozad, nebo počkáš na nějakou příležitost? No hlavně já jsem s těma střelcema chtěl hned vystřelit a ty jednotky se mi schovaly. Jo, jo, já se ti schoval. Já už jsem tam připravil... Připravil jsem tam oheň, abych je tam trošku rozsvítil a neviděl jsem vůbec nic. Tady jako jediný, co jestli opravdu to je všechno, tak dobře pro Patragona zatím. Ale obávám se, jestli ve minulý bitvě si myslím, že tam nějaká kavalérie byla. Jestli není tady schovaná tady na té Patragonové pravé straně, pravém křídle, a jestli ho potom nepřekvapí.
Jak si můžu tady v chatu se ptat, jestli jsou tady ty doja i v kampani, tak nejsou. Tak tady jako Menderman tady dělá poměrně, dělá chybu a vystrčuje Nodače Samurai k zabrání Doja. Jo, souhlasím. A Kavalérie. Objevila se. Velká garda taky, takže máš Patragone konkurenci a lehká Kavalérie. Až pěkně se tě vodí na ten kopec. Ale já tady v to, třeba já bych v tom případě šel do toho i do toho kopce, protože jsem si jist, bych si myslel, že toho mám víc. Co si, co myslíš ty, Kenčine? Jako víc jo, ale nevím, no, možná jakoby škoda těch ztrát z toho kopce, ale tady to není úplně status ideál, že jo. Ale možná má to jako velká garda, jako padá docela slušně po Targonovi. No jo, ale nicméně tam a bohužel rupne na charge dozad. No. Jediný možná, že bych se snažil zautočit na ten, na tou Jary Kavalérii, abych ztratil tu, ale otázka, jestli by vůbec Menderman takovýhle souboj přijal a prostě stále by utočil na tu Great Gardu, to já si myslím, že Tetherman byl krásně udělaný. Jo. To ale, nevím, možná tady je škoda se prát s Kavalérii, mohl ji v klidu poslat dál. Patragon má ty naginaty, takže tam by se moc nemusel bát tý Kavalérie a mohl by si počkat nějakou pěknou chvilku. Já jsem vždycky příznivcem těle těch manévrů, teda. Protože se mi líbí, že vlastně Patragon má teďka volnou kavalérii, ale no určitě. Jak říkáš, jako samozřejmě je to potom volba, potom je kdo používá ty kavalérie. Třeba i ty do deče. Výdělny udělal Patragon hezky tu zeď kopí na ty měchy. A co bych jako chtěl ještě zmínit, co se tady jakoby i děje v zásadě, tam asi Menderman vlastně sešel dolů s těm dvěma jako poměrně drahýma jednotkama a odkryl jim záda. A probíhá charge. A ten vypadá, že je pro linie Mendermana poměrně devastující, těžký ztráty. Určitě no, ty nodači, že i ty samuré s Jary tam dost drtěj. Tohle bude hodně těžký, no. Dozad kavalérie, takže tady myslím, že rozhodnu to. Ano, velká garda na generála. A a tady je právě vidět třeba, že třeba ty dvě jednotky, to jsou Mishi a Nodače, bojujou proti Yari Ashigaru a Naginata Samurajů. Takže v zásadě jako by se jí podařilo jako vlastně stáhnout jednotky. Mně se hlavně na této bitvě líbí, jak ty Ashigaru s Yari, ty Patragonové, stály proti jemnichům, dostali Warcry, všechno možný, měli možná i horší terén a vyhráli. A vlastně to máš pravdu. A ještě jich zbylo dost. A ještě jich zbylo dost. Tam ten charge, tam Menderman načargeoval do těch Yari a Shigaru, ty byli připravený zeď, ještě bych doplnil. Nevím, jestli jste si to všimli, byli připraveni. No, tak. Hlavně, co jsem se tam jakoby učil, tak s tou jízdou, jak jsem jel do toho kopce, tak vlastně tu jednu jsem tam jakoby obětoval, což nevím, jestli bylo zrovna dobrý nápad, ale zase s tou druhou jízdou, jestli jste koukali, tak já jsem si jo, to objel, došili, no, že jsem si to objel vlastně a dal jim charge dozad, což bylo jo, pak to dost bylo naprosto skvěle provedený, jinak zmiňoval bok, možná spíš jet do toho kopce s Jary a obět to tou velkou gardou. No já jsem teď na to koukal, že jsem to udělal opačně, no, což no. Byla chyba. Ale zase jako ono určitě tam jako si podle mě si chybu neudělal, tam je za mě velký otázka, jak to udělat. Třeba kdybych jel do toho kopce, tak já se budu snažit ti najet z toho kopce do té velké gardy, ne do těch Jary. I když se mi budeš snažit nutit, tak se budu snažit jakýmkoliv způsobem ti najet do té Great Guard, protože budu vědět, že já už tu kavalerii ztratil. A jde mi o to napáchat ti ty nejdražší ztráty, takže si myslím, že ve výsledku ten útok si provedl snad jak nejlíp šlo. Nabídnul jsem mu velkou gardu, kterou je to jediná možnost, kterou mu v té situaci zbývá. Objel to Jary, zdecimoval si,
získal si kavalérní nadvládu. Mně se třeba, mě osobně, já jsem příznivce těch, těch manévrů, ale jak říkal i Kenshin, jsou i na to jiný pohledy, takže je to tak, jak to hodí se vašemu playstylu. Jo. Taky jsem si všimnul, že vlastně u toho Doja tam byly ty nodači, pokud se nepletu, tak já jsem jim střílel dozad lukama. Protože jsem si všimnul, že ty luky zrovna v tom lese, jak stříleli, tak zas takový ztráty nedělali. Tak jsem si chtěl pomoct u toho Doja, že jsem jim střílel dozad, tak alespoň něco, aby postříleli. Ale ty jary, ty mě překvapily, no, i sám jsem jakoby koukal, že drželi. Mě taky, no, abych teda se jakoby bál, že se tam měl docela řídkou tu linii, ale ku podivu to stačilo. A takhle u toho je lepší jí roztáhnout, ty jary, nebo je nechat víc při sobě? Roztáhnout. No, jestli čekáš jenom takhle tu pěchotu, já bych tam dělal asi osobně z 4 řad aspoň teda. Jo, takhle, jo, omlám se, jo, souhlasím, mám, jo, kinče, jo. No, když chytáš pěchotu, že jo, tak chceš, aby neprošli. Hmm. Ve výsledku vlastně platí jako taková to pravidlo, že máš, jakoby dá se říct, masu. Je to jednoduchý příklad, představ si, že se rozeběhneš proti 50-kilový holce a narazíš do ní, co se stane? Potom si představ, že to samý uděláš u 80-kilovýho chlapa a potom si představ, že má na sebe ještě 80-kilový brnění. Takže přesně jak říkal Kenji, když je postavíš do řady, tak oni jsou mnohem odolnější, jakoby ustát ten charge. Ať je to jakýkoliv kavalerie a podobně, mají potom menší ztráty. Když je naopak roztáhneš a ten charge projde, tak ta silná chargeová jednotka jim naspůsobí velký ztráty. Mm-hmm. Ale taky mě tam jakoby pobavilo, že člověk teď může vidět, co dokáže ta kopí formace, protože oni fakt jak schytali charge, schytali warcry a prostě domů nešli. Jako zahapravovali ta morálka, ale zůstali. Ano. Tam jako, když se ty Jary Ashigaru, a to byl krásný příklad, když se dobře použijou, velmi dobře, a tohle takhle asi by se měli správně použít, tak dokážou vydřet hodně, no. Takhle bych chválený, jsem dlouho nebyl. Jste tak hodný, no, kluci. No, no jasně, no jasně. Tak jo. Jsou tam nějaký ty maličkosti okolo, ale hlavně je ta podpora. Tak jak Boku, vytáhni že... ten seznam těch chyb, jo, a jde mu to říct. Jo, jde mu to říct. No, klidně, povídejte, jako, co jsem tam udělal špatně, se... nebo... Jestli tam, tam něco... jako... Mně se jako nezdá, tam jako prostě, i když jsi šel do toho lesa, já bych nešel do toho lesa kvůli těm bow samurajům, jenže on měl navíc mečloky, takže... Když jdeš bojovat do lesa a on má víc střelců než ty, tak jedině dobře, vždycky pro tebe. Pak bohužel jako Benderman tam zapomněl na svůj kavalérii a když jí odahlo, tak ty už si prostě byl moc na ráně, předal ti kavalérní výhodu. Myslím, že jste to říkali i vy kluci, ta hra je o tom, kolikrát uděláš chybu a kolikrát tý protivník využije. A to by se to bohužel proti Bendermanovi v jeho pohledu podařilo. Děkuji. A Kenshin, něco na srdci? No, na srdíčku, jestli mám něco, jo. No, jen to řekni, my jsme zvyklí všichni, pojď. A myslím tě, máš nějakého rejpala furt? Ne. Ne, jako pěkná, pěkná práce určitě. Já to neberu jako rejpání, pro mě tím, že... Překvapil jsi mě s těma jary, co tam svedli, pěkně jsi i hlídal ty... strany, jo, ty jednotky, jak jsi sám říkal, střílel se tím dodačům dozad. Je možná, ty vlastně nemáš hrát moc ty muškety, viď? Ne. Kdyby se tím, myslím, i docela hodili. Já neříkám, že se mi třeba nelíbí, já se spíš bojím, nebo si myslím, že nedokážu využít tak, jak by se měly využít. Ale ano, tam být z toho kopce, tak tam poslat ty dodače a ty měchy a mít tam ty mečloky, to by bylo ještě devastující, ale přesně jako... Pěkný. No, to já jakoby cením, že ta, když jsi s tím nebyl jistý, tak si prostě vemeš něco, co ti vyhovuje a fakt to použiješ naplno. Ano. Tak, podíváme se, co tady píšete. Mně se hlavně na této bitce
líbí, že Patragon vyhrál. Luxole mu na to napsal, že vlez do prdelka. Díky. Je mi ze sebe zlé, že jsem něco takového napsal. Fuj. Mikey, no ne, když už to napsal, tak to má být. Tami, ty se měj hezky, dobrou noc. Já teď jako jenom... Mikey tam ještě napsal, mohli jste se rozloučit v dobrém. Píše ještě Bok, proč tak jemně jakoby říkáš. Rovnou řekni, že je slabko. Tak jednak není a jednak prostě ta, na té druhé bitvě prostě nejde co vytknout. Jo. Ten charge byl prostě provedený těma nalečema suprově, ten kavalérní útok. Takhle bych to udělal, ten kavalérní útok, prostě jako, se to prostě líbilo, to prostě Patragon zahrál, byla to jako pěkná bitva. Jako tady na tom příkladu i Přemek, Via, jak to obklíčoval, tak to jsou krásný příklady, jak to zahrát v těch případech. A na to nejde prostě co říct. Děkuji, děkuji. Patragon je náš slabko, přesně, váš, jenom váš. Tak, všem, co tady byli od začátku do konce, případně co se na to budete dívat zase ze záznamu na YouTube, tak vám děkuji za sledovanost a děkuji Bokovi dneska, že si na nás udělal čas, samozřejmě i Kenčinovi, že tady opět byl jako na každý stream. A snad brzo se domluvíme na další pokračování, možná i zítra, případně pátek. Ale to ještě se domluvíme, uvidíme, jak budou moc kluci, případně jak na tom budu, ale chtěl bych aspoň ty skupiny dohrát, ať potom už je to vlastně jednodušší. Takže vám ještě jednou moc děkuji, že jste tady se mnou byli dneska. Děkuji. A dík chlapci, mějte se, papa. Mikino, měj se hezky, rád jsem tě tady zase viděl. Jinak tady teď nedávno byl Phantom, kdyby náhodou ti to zajímalo, ale to si řekneme ještě tak příště. Redvare, díky, mějte se fajně, i ty se měj hezky, Luxolene, měj se hezky. Rád jsem vás tady zase viděl. Tak jo, hele, mějte se. Taky se mějte všichni. Taky, čau, mějte se. Ahoj, čau.